Martin Lojek přivezl poslední medaili z mistrovství světa juniorů pro Českou republiku, to bronzová z ročníku 2005. Martine, jaký máš vzpomínky z toho turnaje? Tak vzpomínky určitě ne, že jo, krásný, a je to hezká vzpomínka, že to vlastně ještě bylo, jak by dá se říct, poslední medaile, co jsme dovezli, a teďka říkám, vzpomínky to jsou krásný, že jo. A takže už bych teďka chtěl popřát klukům taky, aby už nějakou konečně dovezli, včera se jim to podařilo, že jo, ty rusáky udělat, ale chtělo by to jít dál a dál, no. A říkám, zážitky krásný, no, je to vzpomínka na celý život, říkám, ale žít se z toho nedá, ale to medaile pořád mám, no. Na turnaji v tom ročníku 2005 se ukázalo několik budoucích hvězd. Byl tam například Sidney Crosby, Alexander Ovečkin, Radulov, Malkin. Vzpomínáš si na souboje s nima? Vzpomínám si určitě, říkám to už v té době, že jo, ty jména byly jakoby známý, a vzpomínám si, že jsem hrál proti Ovečkinovi vlastně, že jo, a těm co se tady jmenovali, a říkám si, že teďka ty kluci jsou, že jo, v Americe, FNHL, a je to, říkám, krásný zážitek, že jsem si s ním proti ním mohl zahrát, no. Teďka 12 let se čeká, sledoval jsi mezi tím nějaký ty turnaje a co třeba tomu chybělo, ty medaily? Tak sledoval jsem, že určitě, když to nedávali, že to se nedávalo v noci, tak jsem sledoval nějaký ty zápasy, ale říkám, teďka včera jsem se třeba díval a říkám, kluci podali super výkon, tak říkám hlavně, aby jim to vydrželo a konečně už aby taky dovezli nějakou medaili. Ze Žďárák, teďka kluci ze Žďáru se o to snaží, tak by tam byla docela mezera. Byl s něma asi v kontaktu, asi moc ne, protože jste věkově docela rozdílový. No, tak v kontaktu jsem s nima nebyl, jako znám, že jo, Martina Nečase a Kauliho, že jo, ale v kontaktu jsem s nima nebyl, ale říkám, přijel jim to, aby taky dovezli už nějakou tu medaili. To by se otevřela potom cesta do NHL, odehrál jsi tam pár zápasů, proti komu jsi tam zahrál třeba? No tak byly to zápasy, že opět nebylo to, že nějaká slavná kariéra, ale odehrál jsem si pár zápasů, říkám mi to třeba proti Pittsburghu, říkám Minnesota, Phoenix a tyhle ty, jak by tým proti něm se zahrál, a říkám, to jsou taky, že jo, zážitky na celý život, a je to, říkám, krásný vzpomínat na to, když se někdo zeptá, tak jim něco o tom říct, že jo, jak to tam probíhalo, a říkám, mi to zážitek. Vyhrál jsi český titul? Jo, ten taky, no, v Třestřince vlastně 22-11, a to je taky vlastně jeden, že jo, z vrcholu vlastně mý kariéry, a říkám, jsou to krásné vzpomínky. Jsi minul, myslím, s Kubou Petružálkem, který vlastně teďka hraje v Třinci, a ty jsi byl na ním právě na tom mistrovství světa juniorů, hrál tam z českého týmu třeba Roman Červenka, Michal Frolík, teď už se asi moc nevídáte. Teďka už se nevídáme, teďka říkám už určitě ne, a já jsem, že jo, potom pak se vrátil vlastně, jako kluci vlastně dotáhli, že jo, pak v té Americe, ale jako říkám, znám ty kluky všechny, no, ale říkám, v kontaktu už s nima nejsem, no. Martine, děkuju.